Příprava začala 4. ledna. Víceméně to v domácích podmínkách, kde hlavně využíváme umělku v Kunovicích, plus samozřejmě je tam nějaká posilovna, Kunovský les. Máme v té přípravě, protože je dlouhá, 7 zápasů. Máme tam nějaké druholigové mužstvo, Olomouc, Bčko, Považskou Bystricu, máme tam i třetiligové a máme tam i divizní celky, takže takové pestré je to. Tak tím je zimní příprava, tak ono se to nabízí. Mára Polášek by se měl domluvit z Líšní. Adin je na zkoušce ve Vyškově. Teď Ondra Polč je na zkoušce v Blansku. Zase se nám vrátil z Vyškova David Kratochvíla. Možná ještě někdo někam odejde, ale já bych řekl, že to je takový normální proces v té zimní přípravě. Uvidíme, jak se to potom vyvine. To ty jsou pořád stejné, vychovávat ty mladé hráče ideálně pro A tým, jo? Takže to furt takový jakýkoliv kolotoč, ale zase, když nám možná odejdou, tak dostanou příležitosti mladší a myslím si, že ta třetí liga je dobrá soutěž pro ně, aby nějakým způsobem dostávali víc příležitostí a snažili se posunout v té své kariéře výš.